Já jsem teďko v divadle Bravo, protože tady brzo... Já jsem teďko v divadle Bravo, protože tady už brzo budeme mít závěrečnou show. No a my jsme si tak říkali, že bychom vám to tady mohli ukázat. Pojďte se podívat, například tady jsou schody. A když půjdeme chodbou dál, dostáváme se asi do té nejzajímavější části pro vás, a to je sezení. Vypadá úplně stejně jako v každém divadle, jenomže tady jsou tyhle krásný měkonký sedátka a přímo před váma potom vidíte pódium. To nejdůležitější, jde přece hlavně o naše děti. Jenom si to představte. Přijdete tamhle tím vchodem, stoupnete si na místo, podíváte se před sebe a vidíte obličeje všech těch známých i neznámých rodičů, babiček, dědečků. Vyberete si místo, které jste pečlivě natrénovali, postavíte se, čekáte, až začne hrát hudba a pak je to celý na vás. Celý představení je na téma předávání cen. My totiž chceme, abyste se bavili od začátku až do konce. Snažíme se, aby vás to bavilo celou dobu a nečekali jste jenom na to, až odtancuje to vaše dítě a zbytek byla jenom nějaká omáčka. Všechny informace k představení najdete tady dole pod videem, nebo možná se k vám video dostalo nějakou jinou cestou, tak je najdete u nás na webu. Lístky se nakupují přes Go Out, děti samozřejmě neplatí. A my se na vás hrozně moc těšíme, všichni si s tím dáváme hrozně moc práce a tak doufám, že se tady potkáme úplně s narvaným divadlem. Budeme se moc těšit a čau!